Dobrý večer. Vážení a milí, jsem ráda, že vám mohu dnes večer říct několik úvodních slov k dalšímu pokračování seriálu Písně pro Rudolfa III. Uvidíte dnes večer vlastně dva díly, šestý a sedmý. To, že se dva díly vejdou do jednoho večera, má svůj důvod v tom, že ten šestý díl je velice krátký, nebo byl velice krátký. Jaroslav Dietl ho napsal na pouhých 7 stránek textu. Tehdy jsme nemohli do studia, byl srpen roku 1968. Neměli jsme k dispozici náležitou techniku, neměli jsme maskéry, neměli jsme kostýmy, museli jsme si vybrat sami doma ve svých skříních něco, co se hodilo na naše postavy. Pro mě to bylo dost obtížné, protože 15-leté, nebylo mi 15 jako Šárce, bylo mi už 27. Nenašla jsem ve své skříni pod kolenky. Neměla jsem doma ani brýle, které Šárka nosila. Ale díl jsme chtěli natočit a také jsme to dokázali. Tím, že jsme neměli techniku, nemá dnes filmový materiál, který jsme nalezli z tohoto dílu, ani zvuk. Tehdy jsme také živě zvuk k vysílanému šestému dílu sami namlouvali. Proto si vám dovolím dnes i v zastoupení Jirky Hrzána, který už bohužel mezi námi není, úvodní dialog k tomuto šestému dílu přečíst. Pohleďte. Toť Praha Rudolfa III., nikoli Praha bujné fantazie 15-leté Šárky, ale Praha oktrojované fantazie 60-letého Leonida. Neboť přiznejme si, když se budou oddávat snění i sovětští politici, jak to s námi se všemi může dopadnout? Čtu vám úvodní komentář, který v roce 68 v srpnu napsal k šestému dílu Rudolfa III. Jaroslav Dietl. Jak to s námi dopadlo? To už dneska všichni víme. Tam, kde jsme vždycky točili za velké pozornosti Pražanů, zvědavce jsme museli namahavě odánět ze záběru, tam bylo najednou pusto, roleta stažená, maso se neprodávalo, zřejmě ho závozníci nedovezli. A na zdech byly nápisy. Jedním z těch nejčastějších byl právě Moskva. 1800 kilometrů a směrovka. Pod lešením, které tam snad stojí dodnes, se plíží učeň Vaněk, Jirka Hrzán, a vylepuje plakát se svým názorem na odchod sovětských vojsk. Teď se lekne. Pozor. Ano, ale to není výstřel, to jsem byla já, vycházím ze dveří a čtu si Vaňkův plakát. Ivana jde domů, Nataša žije v sexuálním rozpoložení. Vaněk říká, pěkný, ne? Jenom nevím, jestli se u slova sexuální nepíše měkký znak. Šárka ho přísně osloví. Můžeš mi říci, co si chtěl tím nápisem vyjádřit za myšlenku? Vaněk, tam musí být nějaká myšlenka? Šárka, jasně, dneska má každá věc nějaký smysl, kromě okupace. Vaněk, když já jsem si říkal, že v tom Ivanovi probudím takový lidský pocit, je, chápeš? Dusná step, slunečnicový semínka, Nataša. A z toho už je jenom krok k tomu, aby obrátil tank a upaloval domů. Šárka říká, jen aby on to pochopil. Vaněk, ty máš obavu, že to nepochopí? Šárka, naopak, já mám obavu, že to pochopí špatným směrem. Jak špatným směrem? No, že bude chtít, aby za ním přijela Nataša do Prahy. Scénku jsme hráli ještě dál. Tenkrát jsme ani netušili, na jak dlouho se naše obavy splní. Kolik Nataš přijede za svými Ivany do Prahy, do Olomouce, do Mimoně. Potom podle scénáře do obrazu vstoupila Marta a všichni tři jsme velice utajeně nasedli do auta Jaroslava Dietla, které sám řídil, a s kameramanem Janem Eisnerem jsme se vydali na utajenou cestu po Praze a velice složitě jsme se dostali až na Novodvorskou do výzkumného ústavu AS Popova. Odtud ze suterénu
myslím, že týden ilegálně vysílala hrstka pracovníků Československé televize. A tady jsme vysílání 6. dílu Rudolfa III. Dokončili živě. Jaroslav Dietl tenhle díl nazval Rudolf III. Na dvoře Leonida I. Tady Marta Kubišová poprvé zaspívala svoji modlitbu, která se potom stala takovou další nepsanou hymnou našeho národa. Spolu jsme pak vystupovali ještě v pořadu Jsme s vámi, buďte s námi. Z mítinku na Staroměstském náměstí se nezachoval žádný materiál, byl prý před 3 lety sešrotován. To je škoda, protože já jsem tam fungovala jako druhý kameraman. Ale můžeme vám ukázat jednu úsměvnou vzpomínku. Tehdy jsme s Martou Kubišovou čekali před budovou ústředního výboru KSČ na Alexandra Dubčeka. Bylo to krátce po tom, co se vrátil z Moskvy. Chtěli jsme mu předat, tohle není ještě Alexandr Dubček, to je pan Smrkovský. Chtěli jsme Alexandru Dubčekovi předat květiny a vyjádřit mu svůj veliký obdiv, svoji podporu, úctu a lásku. A Marta se v poslední chvíli rozhodla, že věnuje Alexandru Dubčekovi svůj medailonek Zlatého andělíčka jako talisman pro štěstí. Sledujte, jak to dopadlo. Paní Kubišová, já jsem vám chtěla poděkovat za všechny moje kolegy. A chtěla jsem vás ujistit o naší oddanosti. Srdečně děkuji. Já vás poznám prvý jako vy mě. A tady jsem vám chtěla předat maličkost, ono mi to zapadlo dovnitř. Děkujeme pěkně. Která byla můj talisman. Ano, srdečná vděka. Děkuji vám srdečně. A moc vám děkujeme. Děkuji vám pěkně. Já se tam musím podívat, jestli to tam opravdu určitě, tam je. Ježiš, kdyby mi to vypadlo, to by bylo strašné. No jo, ono mi to vypadlo. Ono mi to vypadlo do auta asi. Nevadí, to se najde. Tak to donesu. Ježiš, já to donesu jindy. Dobrá, tak se druhýkrát zjedím, ano? Děkuji vám pěkně. Děkuji moc pěkně. Ale i kdyby se ten medailonek pro štěstí tenkrát nestratil, asi by to stěží s námi dopadlo jinak, než to dopadalo těch 20 trudných let. Jaroslav Dietl s pečlivostí jemu vlastní označil tento krátký díl jako 6. a všichni jsme na tom tvrdošíně trvali. Takže díl, který uvidíte dnes, po 6. dílu Rudolfa III. Nese číslo 7 a jmenuje se Hrabě Monte Cristo. Přestože byl natáčen už v době postupující konsolidace, podařilo se prosadit v něm několik myšlenek, pro které byl později seriál Písně pro Rudolfa III. Zastaven a vedlo to také k výpovědi z pracovního poměru z televize pro režiséra Jaromíra Vaštu a pro značné omezení v činnosti pro většinu tvůrčích pracovníků tohoto seriálu. Přesto se na něj dnes rádi díváme, doufám, že i vy, a pokládáme jej za jednu z nejlepších prací, které jsme kdy udělali. Pro dnešní večer vám přeju pěknou zábavu.